I naše země nám byla svěřena našimi předky, kteří pro ní prolévali pot, ale leckdy i krev. Oni sázeli stromy, z jejichž plodů dneska jíme. Co sázíme my? Naše generace krajinou spíše projíždí a nemá čas se zastavit a často rozhlédnout. Zde máme možnost vidět svou rodnou zemi jako krásnou. Svůj kraj můžeme vidět z nadhledu. Smíme zde třídit myšlenky, těšit svůj vnitřní hluk, dýchat volně a svobodně.